Milí přátelé a kamarádi, nový rok je tady a s ním i touha něco začít a něco zlepšit. Je novoroční předsevzetí lepší nápad než lízat kaktus? Nikoliv! Tak si z toho vezmeme to nejlepší a zkusíme nastartovat zdravý stereotyp. Proč? Saturujeme tak naše mozečky obsahem a aktivně neodpočíváme. OK, takže teď mám být radikální a stanovit si specifické, měřitelné, dosažitelné, relevantní a termínované cíle? To bys teda mohl, ale jak na to? Abys rovnou nekrašnul, když budeš běhat půl hodiny do kopce předtím, než půjdeš před 6 do práce. Teda leda, bys chtěl být Ironman. Haha, to raději budu doma a budu v klidu. Ty asi nevíš, co je to stres, chodit do práce, učit se na zkoušky, děti doma řvou, hypotéka. Tak nic neměň, nech to být. Stejně si jenom níman, který nikoho nezajímá. A že se tvůj život v presu řítí k lesu. Nebo bys to pojal jinak, trošku víc zdravotně, organismus friendly. Říkal, že aktivně neodpočíváš, tak to zkus jinak. Počkej, kdo to tady je? Co takhle čtvrthodinová dýchací cvičení před spaním? Nebo ranní rozcvička, pěkně zlehka, ale každý den. 4 dny v týdnu otužování v ledové sprše a v březnu už venku. Jestli chceš slyšet víc nápadů, mrkni do popisku. Kdo si někdy stanovil novoroční předsevzetí ví, že to není jen tak. Jen hrstka lidí to vydrží třeba celý rok. Málo, ale často je mnohem víc než hodně a pak už vůbec. Natočili jsme video, abychom povzbudili každého, protože práci na sobě vám nikdo nevezme, i když budou třeba meteority padat. Je fajn si pro sebe najít chvilku a třeba se naučit i aktivně odpočívat. Přidejte se k nám a nastartujte svoji pohodu, zdraví a štěstí v novém roce. Máte to ve svých rukou, tak zlom vás.